Vítám vás u 25. dílu z Projekt Ozone 2 Reloaded. A dneska půjdeme ten rituál. Pokud budete, tak zabijeme i Guardiana. Za... Guardian... Gaia Guardiana. Možná i druhý tier, co já vím. A potom mi tu přibyla ještě vesnice. Já jsem si tady postavil takhle domečky, jednoduchý design, okoukal jsem to někde na YouTube. Tady mi chybí dřevo. Zajímavý. Tak. A je to udělané tak, aby se strašně rychle množili ty vesničani. Mám tady chunkloader, aby to fungovalo pořád. A byly tady předtím dva, takže to asi funguje, dokonce Iron Golem se spavnuje. Tady mám něco, co nevím, co dělá, ale v názvu je vesnice. A tady mám trading post. Že tady vlastně můžu tradovat na dálku se všema vesničnama, který tu jsou. Tady si můžu krásně najít to, co mi vyhovuje. Několik jich tu je. Už dva tyhle. Hezký. Tak jdeme home. Jdeme si division. Division sigil activated. A jdeme na to. Uklidíme si XP-ky. Tady nemám nic zaplýho, co nechci, že ne. Jo, mám to tak akorát. A mohl bych tohle doplnit. Takže tady tohle. Protože si ho nechci sníst, ten koláček. Nechci potom craftit další. Začneme také doplňovat Eye of Ender a je to. Tak, jdeme provést ten rituál. Mám zaplý magnet? Mám zaplý magnet, super. Nevím, kde jsem vzala pochodeň, ale... Budíš? Takže tady všechno připraveno. Tak, stačí zabít Iron Golema. Je tady, po mně střílí. OK, vyčka. 11 zabití. Potřebuju 100 mobů zabít. Tak. Tak. To půjde na pohodu. Tak, už mám 74. Ten meč, jaký má rozptyl, je suprovej. Tak kde pak jsou ještě tady? Tady jsou. Už chybí jenom 4. OK, čas si uklidit věci. Tak, a mám pseudo inverzovaný sigil. A tady asi nic nezůstalo. OK. Tak to byl rituál. A teďka pseudo inversion sigil. Tak, farmu na villagery mám taky, abych potom mohl dělat lepší kovy, nebo lepší suroviny. Prostě jako krv ty materiál se používají.
Tak, tohle nechci, nechci. A tady to vyhodíme. Je tu nějaký dobrý enchant? Není, tak to můžu vyhodit taky. Tak. Možná 675 levelů, to je dobrý. No a budu chtít. I jo. Solo Inversion Sigil mám. Stabilní. Tak, teďka tady, jo. Abych vysvětlil tady, proč je tady tohle zele. To je taková divná tráva. Jmenuje se ten blok Enchanted Soil. Ještě když necháte narůst normální trávu a kliknete z Overgrowted Seedama, které mi padají z těch pytlíků. Over tady těma seedama. Tak se to změní na tady tuhle trávu. A tadle dělá to, že kytky, které mají normálně mizet, nemizí. A ty, které nemizí, jako je třeba tadle, mají dvojnásobnou rychlost. Jako tadle třeba. Nebo tam ta vevnitř, ten slimy. Tím pádem tady budu mít dvojnásobnou prostě rychlost. Tady budu mít, že si mi nebudou ničit kytičky, které vytváří manu ze světla, ze dne a z noci. Udělám tu dva druhy. No a budu generovat manu ještě takhle. A fuck. Protože u těch slimů musím mít nějak daleko, aby se to generovalo. Takže tohle bude asi nejlepší varianta. No dále bych chtěl zabít Gaia Guardiana. Pokud možno čtyřikrát. A je tu. Tak na kolik gram tady tím mečem by mě zajímalo. Nebo prostě nejde neubírat, ubírat více. Má strašný štít. No to bude být mečem, to se mi vyplatí víc. Kde pak je? Tady. Tak, snaž se víc. Hej, to je sranda s tady tím mečem. Jednou kliknu a všechno zabiju. Tak se půjde už na mě. Jeho zabil. Hej, a mám jeho hudbu. Yes. Mám jeho hudbu. To je strašná malá šance, že z něho padne tady ten disk. Yes, to jsem chtěl. Tady mám epic tohle, OK. No, a zabil ještě takhle. To jsem chtěl. Vesnici jsem ukázal, tak už mi chybí jenom zabít pár těch guardianů. Ještě. Ještě se mu jablíčka. Mám jich spoustu, tak protože je nepoužít jako jídlo. Já nemůžu lítat. Ten sprint je superovej.
Nemůžu lítat, vážně. Zajímavý. On blokuje lítání nebo co? Mně ta hudba je úžasná. Já tady toho bose prostě miluju. Tady ten první týl je jakž takž jednoduchý. I když poprvé jsem ho zabíl, tak jsem ho dal asi tak na 8. pokus. Vždycky jsem zemřel s jakýmkoliv armorem. To protože dává wither efekt. No. To by bylo. Jdeme dál. Ne, nebudu to kazit. Není fér, že teleportovat dál, než mohlo. A je to tu znova. A teď ten jsem si nepustil, aby dával... Kolik má damage? 380 a 30% ještě damage navíc z životů moba. Nebo tady to bych měl dát 3 rány, jenže... On to nějak... Neguje, že mu můžu dát jenom 40 damage max. Což je takový blbý, no. Hodně blbý. Napadne z něho tady ty Gaia Spirity, kde se využijí na crafting. Ale ještě jednoho zabiju, jak dlouho natáčím. OK, 12 minutek. To byl teda rychlý rituál. Teď se bude ještě jednou obyčejný a potom jdeme na tier 2. Proto se ho třeba zabít 4 ty obyčejné, abych mohl teprve vyvolat tu tier 2. Bo vlastně stačil jeden, ale já nejsem troškař teda. OK. Když skáču, dávám mu 1,5 násobek damage. A tady ten můj obyčejný manage má 140 damage. Plus okruh 11 na 11, neboli 5 bloků od toho, kdy seknu, všechno zabije. To je easy strašně. No a taky díky mám tomu, že mám skvělý vybavení, na který jsem zabil spoustu draků. Jo, farmil jsem se za kameru ty draky, no. No a pojď. A je to, mám 32 Gaia Spiritů. Tečka, takhle dám Gaia Spirity. Takhle Terasteel Ingot, já mám Gaia Spirit Ingot. Super. Co jsem to dostal za duši? Botania Pixie. OK, to jsem nevěděl, že něco takového je. OK. Je zajímavé, jestli dokážu získat duši i z Gaia Guardiana. Je srdíčka z něho občas padnou, zajímavý. Tak, jdeme zkusit 2, ale tady to už bude... Já se uklidím XPčka, protože to bych chcípnul.
Což je velice nepravděpodobný, ale možnost to je. Jo, ještě bych si mohl vybrat ty questík. Tady za to, že jsem tady udělal tady ten beacon, pylony plus Gaia Spirit. Dále jsem si tady dokraftil ty Rose Arcanii. O, mňaminka. XPčka. Já si vyklikám myšku. Tak, mňam. Ne, to se nechtěl. Tak. A budu mít 30 XPček, myslím. Hej, jsi taky přesně na 30. To je hustě vymakaný. Shadery už mám. Všechny kromě jednoho. A ten je kosmický rarity level. Mně to budu potřebovat kosmický shader, který nemám a nevím, jak ho získat. Nebo z jakého bose padá. A Netherstar, to se hodí. I když je jenom jedna. Tak a prej se to, kdybych umíral, se připravím tady diamantové jablko. Co víte? Tak a jdeme na dvojku, to by měla být jiná písnička. OK, já musím stíhám dávat dvě rány, super. No já jsem udělal ten pylon, zničil. A sakra, doufám, že se nepřeruší tady tohle. No ty jsi teďka nahoře. Ty jsi říkal, kde jsi. Ubírám je moc? Ani ne. Všechny meče mají jinou texturu, zajímavý. Energii mám 100%. Nemůžu umřít. A já to jsem s ním měl problémy. OK, mám plný inventář. Relik! OK, našel jsem bose, který dopadá už relik. A z toho už je možnost, že mi padne ten kosmos. Super. Music disk, super. Srdíčko, blablabla, elementium sword nechci. Potion healing, dobrý. Mana věci, OK. Gaia spirity, OK. A co pak je to tady? Za poslední questík. Ring of Odin. To chce. OK. A co pak tady bude? Ring of Thor. Super. Voltania. OK, už tu mám i Relic Knowledge. Super, mám všechny. Ring of Thor, Relic of Ice 2. Super.
OK. Tady to jablko potřebovat nebudu. Tady tohle tu zpátky postavím, jako jsem to rozboural. Tak a jdeme zabít ještě pár, ne? Ring of Odin, a tady tohle si můžu uklidit. Jenom si tady ještě nastavím, aby sem chodili Gaia Spirity. Gaia Spirit, tak. Ring of Odin, tady to si můžu uklidit. Tak, hlínu taky nepotřebuju. Redstone, glowstone, kde si mi to vzali. Tak, a ještě jednoho, aby jsem tak mohl stěnout, kolik je. Jo, ještě jednou stěnu a potom to ukončím. Zbytek, kdo byl za kamerou a kostku otevřeme potom a reliky. Jo. Píše mi to, že nezáleží jak těžce, jak tvrdě se snažíš vrazit ten ingot do bíknu. Nic se nestane, protože tvoje konfigurace tady těch pylonů není správná. OK? Tak jsem se šoupl oblok, no, nemusíte mi to tak zdůrazňovat. Zajímalo mě, jestli by na něj fungoval ten look můj. Tady tenhle zatím ještě nemůžu mít na moc, protože potřebuje spoustu investování do kapacity, protože jedna střela může stát klidně 1 bilion. No a tak se kompotány nechci a chci teďka. Jo, ten mám tady ten luk. Tak. A jdeme na to. Já chci lítat. Tu nemám. Cíle do něho nejde, super, to už vím. Je to jeden z nejlepších boss fightů, protože u toho hraje písnička, jako takové boss fighty se mi strašně líbí. Kdyby mě tady to brní, tak jsem cíplý bej chviličky. Dává strašný poisoning 4, která vás zabije během chvilky, když máte 40 srdíček. A jako bez tady toho brnění drakonického bych neměl šanci. Musel bych použít jiné a to je blbý. Tady jsi. Sakra, já už nemám místo na podložce. No, tak. Další várka. Další várka. Další várka, no tak pojď, snaž se víc. Jděte se nastavit tím brněním. To kosmos nepadl ani z toho Chaos Guardiana. A to z toho padl jenom obyčejný ten. Legendary. A jako relik. To je něco úplně jinýho. Na takovýhle obosu se čeká naopak. Tady bude relik a tam bude kosmos, ale z toho kosmos nevypadl. Pokud se nepletu. OK, nechci. Rune of Winter, jo, vlastně z něho padají. Skeleton. Duše, super.
Overgrowth třídy, glowstone. OK, mana, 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 tohle nechci a tohle nechci, lok se můžu vyměnit, ať mi to tu neplýtvá místem. Tak, tohle dáme sem, tohle patří sem. A otevřu další kostičku, prosím, Ring of Odin, super, Ring of Odin, máme quest. A máme téměř ubotány do hranou, to se týče questu. Co pak bude v pytliku? Disenchanter. Výborně, už mám třetí. Tohle už tam nastavený, zbytek si tam odnesu. 42 levelů, to také není špatný. To vůbec není špatný. Tady si ještě nastavím. Spring. A winter, tak mám tady všechny základní počasové základní i období na období runy. Runy období takhle. Gaia Spirit Ingoty patří taky semhle. Tohle dám sem, tohle dám semhle, to je speciální věc, která si dá dát na armor tady tohohle módu. Tady ty reliky se, z nich se dá něco vykrtit, pokud si nepletu. Ring. Fairy ring, ne. Jo, Ring of the Aesir. Ten se kombinuje s tady těhle z těch třech, mám taky pocit Thor, Odin a Loki. OK. To bude zajímavý. A ještě si otevřu ty reliky a uklidím si meč a jablka. Příště se vrhneme asi na... na výrobu, na projekt E, Equivalent Exchange. Myslím, že trojka nebo pětka to je, nevím. Takže reliky prosím. Hej, já je chci otevřít. OK. To mám jako udělat jak, jako. Jak já mám jak otevřít? Mně to nefunguje. OK. Tak reliky otvírat nebudem. A zemlodním proč nejdou. To se musím zjistit. Tak jako děkuji za zhlédnutí. Konečně video, které je čtvrt na čas. Děkuji vám za zhlédnutí, doufám, že se vám video líbilo. A těším se na vás příště, kde se vrhneme na takovej lehce vyměňovací až lehce čítovací mod. A otevřu dalších pár kostek, zabiju zbývající 6 Gaia Guardianů. Tak zatím, čau.